Zdravím vás, já jsem Filip a dneska už vítám u posledního závodu Red Bullu Kids Cupu, pokud se pak posuneme přímo do Mototrack. A teď si budeme vybírat týmy. Já vás mezi tím vítám. Pojedeme na sociální tabulky přímo v Aragonu, kde tedy dnes jedu naposledy v seriálu Red Bull Rookies Cup. Mě čekají tréninky, kde uvidíte výsledky kvalifikace a jako vždy pak uvidíte přímo samotný závod. To the qualifying sessions for the deciding pole. The results that you are looking at now don't just show us the grid positions, but they also give us an idea of what the riders will be capable of in tomorrow's race. Stuart Garcia a Gary Salim. V šesté řadě potom Mateo Prka, Barry Baltus a Ivy Kony. Brody si to pro zavírají Meikon Kawakami a Ten Jones. Je doplním v sedmé řadě Sean Kelly. V osmé řadě Jason DePasquier, Adrian Etas a Nicolas Hernandez. A v poslední řadě Max Cook a Aidan Liebenberg. To je kvalifikace na to poslední závod Red Bull Kids Cupu. Mě čeká Warlock a vy uvidíte se mnou samotný závod. Warlock už je za mnou a nyní vstupujeme do naposledy letos do závodu. Podívejme se do úplně. Greetings from the Spanish desert and from the Aragon circuit, where an exciting Grand Prix is about to start. Here we are live from the starting grid, where riders and engineers are talking over the last few details before the start of the race. The final riders have taken their place on the starting grid and everything is ready to start the race. Just a few seconds to go and the lights at the Aragon track will signal the start of the race. Ano, Sasha Davids.
Sylvester and up there. Sylvester starting up there. Just a push over here in there. Misty with the remote on the position on top of it. In there. Quick way. Ale to
asi věřím, že mám nějaké dobré kluci. Otázku už od nás, to znamená na to důl. A já to udělám tady, pavolajme nám. Yeah.
Takže jemný blbý muše, tak ten pojďuje. A že ti to tady nedává blbý muše, tak desátý. Takže paskole a fáno. Tak stále pátý. Já si tady vidím dráte místo. Zabudím mě už, kterou mám teďka na vodupce.
Čo nám to okazujú, že si vieli na to,
Dico a parà.
úplně dva už měli dostatečně velký nástup, že se zase zapomně, že už jim nespomněl, kdo byl ten třetí. Simulus person z Dánska, a to je to již byl, i tady je obody. A já tady jsem tu byl opět s patakou tentokrát. Je se 40 tisíc sekundy. No, když tady se stane, možná mě tudy jde. A teď to už je momentat.
ty už je adrahata a myslíš, že to je nejpěrně. Když jim nemají bortu v letošní sezóně, a adrahata se přirovnou, desátým předénu, který má. Teďka se hrát bolu cesta. A vpadá tady v tomhle zotávce. Mně myslí, že jedna hrata je do těch, který nemá bolu. Že nemá bod. To říká na taky pastor Afari, taky bez bodu. A tak jdu taky. Thank you.
dostate i ovom broju podrži, ovom podrži. Poskočili jsme na ledu 9. Tak za 3, 2, 1, teď se dozvíme, kdo je mistr světa. Kdo je mistr světa, kdo je šampion ve bulky z kapu. Before we go to the Parc Fermé for the celebration, let's take a look at the final race results. Vítěz challenge, Ricardo se tady třetí, Benny Fernandez čtvrtý, Xavier Adekas pátý, Filip Saláč šestý,
Lucy and Casa Vitez or two, as we said, co se dá říct o mě, tak myslím, že z mého pohledu ten repas vlády je pátým místem a ten desítku zavírá Yuki Kuni na bodech, protože Adrian Carrasco, Adrian Herta si jde po své první body, pak je za ním Mateo Padaka, Stuart Garcia a Meikon Kawakami na jednou bodu, který časně unikl Pasquale a pánovi za ním. Velbatu, vím, že to není podstatné. Kdyby na pozít, a kdo jen se sytá? Je to Tataj! Je to Carlos Tataj! Challenge se nebez posouvá! Na druhé místo, pokud na jednu že vidí, tak myslím, že Carlos Tataj byl lídr šampionátu. Takže byl to, že tady musel čekat, tak tady nakonec nemusel čekat, on totiž opět dostanou titul. Já nakonec udržel místo šesté, Sáč místo čtvrtý, nejlepší ze zbytku světa. Většinou se to rozdavili Carsta, Challenge a Adrian Carrasco. To všechno se pustil také Lucy Yamanaka z desátého místa na místo osmé. Ne, čo, bez jazyka na tom jeho Javier Artigas. Nakonec právě to plný desítku, odkud naopak vypadl Stuart Garcia. On se je někdo bez bodu. Nehrdá si to pro své body. A čtyři si bez bodu, Dave Jones, Pasquale Alfano, Nicolas Hernandez a Aidan Liebenberg. Já myslím, že je skutečně vedl Carlos Tataj. Tak já čekám na diskuzaci jazyka 42. Today's result was very positive, as you can tell from the mechanics' reaction in the pit. Of course, there's still a little more to go to make the podium, but they are definitely on the right path. Taky se koukneme na kategorii MotoGP, kterou vyhrál Marquez před Dovizioso a Vinalesem, Moravica, Francesco Pecabania před Lorenzem Baldassarrem a Alexem Marquezem, Moravica, Aaron Canet, Javier Rodrigo a Jorge Martin. A skutečně MotoGP gratuluje Carlosovi Tatajovi, novému šampionovi Red Bull Rookies Cupu. Nevím, co mu stačilo. A teď dostal se na bitky. A ptají se mě, jestli je chci vidět, nebo jestli chci zvukat Red Bull Rookies Cupu. Ukažem ty nabídky. Co to jenom? Tady Petr Racing, týmový kolegové Adam Rodin a Ayumu Sasaki. Odesko Honda, tady KTM, Gabriel Rodrigo a Kazuki Masaki. Tady další Honda, jenom přední jsem Tonym Arbolinem. Pak jdu Real Aventia Racing, Real Aventia Academy, pardon. Taky nasazuje letos, tohle se letos debituje. Nasazuje jedno za to, tím je Livia Loy. Honda Team Asia, další Honda. Kajto Toba a Nakare a teda Ulapat.
a poslední tým nabídka Western Capital Dubai, motocykl KTM a jeho tým Marcos Ramirez a Shaw Masia. Pohlížel jsem si a vidím, že dva týmy, vlastně tři týmy pomětí 10. místo šampionátu, ostatní 15. Já jsem si rozhodnul, že budu asi o to 15. místo. Takže na výběr mám mezi Real Aventi Academy, Honda Team Asia a Western Capital Dubai. Tak jsem se nakonec rozhodl. A rozhodl jsem se tak, že pojedu v týmu Real Aventi Academy. A to ze důvodu za prvé, je to KTM. S KTMkou jsem jezdil Red Bull Rookies Cupu. A za druhé, mají tam jenom jednoho jezdce, takže až jezdil by se jim hořil. Navíc další důvodů mě 15. místo, co jsem říkal minule. Takže kryptometr a podepisuji z Real Aventi Academy. Budu dostávat cíle, jak na kolikaci, tak i na závod. Plně rozdílná pořadí. A jdu také, no, také novinka, co v motocyklu 17 dnů vývojí motocyklu. Počet vývojů budíku vidíte sami tady 0, protože jsem teprve přistoupil. Mám tě na výběr z motoru. Okay, tak se a výkon. Tady můžu mít maximálně 4 sloty, takže to asi dám 2-2, level 2 trakce a level 2 power. Pak jsou tu brzdy. Jo, to je to zabrání, blokování. A pak to je zvýšení brzdné síly. Zavýšení. Přišlu si e-maily. Chceš rejt vstát? Ano, to jsem. Tuhle oni nám ukázali. Je i tady motorka, bude český zásobce a tým je Jakub Kornfail. No tady na všichni místě je všichni tady s nulou, což je pochopitelné. Škoda, že to jako není historie jako i z grup. Můžu z kapu. A na čase si změnit jezdce. A budu co nejvíc, že pro mě Lojovi. Mindo, Arenas.
Agrippina, Marco Busecchi, Abu Confea, Nordin, Sasaki, Gabriel Rodrigo, Zuki Masake, Albrino, Matai Marure, the Gupilio de Orangua. Tu se upravit. Pojedem na upravu s... Na upravu měla, než se rozloučíme. Jdeme si Riding License. Ok, mám to ze všech kontů. Tak se tady třeba dole uvozovkář Outbox sáckou červenou. A aby to můžu červený, tak i Rymíny byl taky červený. Není triko, ale já to udělám tady. Tak se úplně výrazně, ne, tohle ne. Myslím, že se jim nezjím. Chci zůstávat u N64. Kýzka by se mi tu nehelmu. Když mám červenou, tak si nechá taky červenou, tak... Vykup se Alpine Stars. Ty úplně naladili k mým kombinéze. Mým kombinéze. Zůstal u Alpine Stars a... Vyda tuhle. Jsem já tady. Už to udělat jistý uhle. Tak ne, a pojedeme na upravený uhle, jestli se s vámi loučím a od nové se a uvidíme se až v dalším díle. Takže nasledanou.